M-Team, Ment, Tom, Rady. Akorát, že tady Rady není. Prostě mi se líbí, jak jste to vyměnil, že první jsem točil MT mapy s Radim a teď točím MT mapy s tebou, Tomáši. No, protože jsme si vyměnili volno, že jo, to je jednoduché. No, to je pravda. Každopádně nastavil jsem, ty kráso, to vypadá fakt jako hustá mapa. Aha, počkej, kam máme jít až? Vždycky je možný hole in one, Tomáši, jo? No, já tady koukám, kde bych se dostal hole in one teda, když vidím tu jamku. Jo, vždycky. Úplně to nevidím teda, vždycky. To hole in one. Já už ho vidím. Lhal jsem. To, že jsi najel do toho, není hole in one, vole. Proto říkám, lhal jsem. Ty kráso, aha. Jo. Bohužel autor té mapy nastavil skoro neomezený padací čas, takže... Já si říkám, no, tak to máme na hodně na dlouho. Já se tady snažím jít jakoby alternativní cestou, ale vypadá to, že to není ona. Já jsem taky mohl jít alternativní cestou a už jsem to dvakrát pokazil. A vždycky tady, ještě že jsem nastavil ten delší čas toho čekání, protože jinak by to bylo zlo. Tak co? Tak já jdu teda zpátky, zbytečných 5 štělků. Dobrý, já jsem to dal na 5. Kdybych věděl, že to stačilo udělat takhle, tak jsem to udělal takhle. Jak se snažil jít, Tomáši? No tady do strany na tu střechu, vole, jsem šel. No, to bylo správně. No, tak ale... Tam jsem tak šel já taky. Nevím. Ne, já srandu s tebe, já vůbec, jakoby to s tím hole in one není pravda. Nejde dát každá jamka na hole in one, jenom jsem tě... More! Jakoby... Takže já teď budu mít 70 vole šťouchů. To byl jenom fórek, takový jako nejapnej. Žertík bych si možná troufl říct. Mhm, skvělý, to je super. Jo, to bylo super. Moc, Tomáši, to bylo moc. Super. Hele, já už jsem jakoby, teď jsem tak nasraný. Já nevím, kolik si tady dal, ale jakoby šťouchů a kolik si tady dal hlavně penalizaci, takže to radši dojedu. Nastavil jsem 20 šťouchů maximum. Doporučoval 15 až 20 a chtěl jsem na nás být hodnej. A penalizace pouze 15, protože minule jsi nebyl spokojený. Minule jsem to prohrál jenom kvůli tomu, že jsem dostal jednu penalizaci. Ne, to není pravda. To není pravda. No, to je pravda, no. Nesouhlasím. Takže teď mám 12 zbytečně, protože jsem se to snažil dát na hole in one, to je super. Ty kráso. Já se nějak omlouvám. Ty jsi to trefil na jako hole in one? Ty ne? Ne? To mě mrzí. To by bylo blbý, kdyby se teď srovnalo skóre třeba, že jo? Dobrý, tak nic. Dobrý. Hele, ale je to dobrý, jsem o dva blíž. Krásno, jako jo, přiblížil ses, hele, mám tady 18 jamek, to, že seš opět za mnou, absolutně nic neznamená. Hele, no. Ale tady je pár jako jedna, tak třeba to fakt jde na hole in one ty věci. No, tady asi ne teď, no. Okej, tohle to je, proč to mám úplně hororový vibe, i když to je jakoby kreslený. Ty vole, tak tohle je hrozný. Tak tohle je seriózně hrozný. Okej. Já nevím, kde je tady ta jamka. Jo, tady. Jasně. Chápu. Rozumím. To prdě. Okej, jsem tam na 6. To celkem jde. Omlouvám se, mám úplně zacpaný nos, protože jsem nastydl, klasicky, z mojí oblíbený klimatizace. Tomáši, co se děje? No, snažím se tam dostat, ale... Tady byla nějaká alternativní cesta, koukám. No byla, no, ale já jsem na ní koukal a přišla mi složitější, takže jsem pak šel tudy. Jo, no tak to 100% byla složitější. Možná jsem to mohl vyzkoušet, ne, no. Ta 100% byla složitější. Proč jsi nevybral svoji oblíbenou jamku, která byla přímo naproti? Ty vole, jako jsou chvíle, kdy do toho vlezu úplně na první pokus v klidu a pak jsou chvíle, kdy se tam snažím na 10x dostat a nejde to, takže jsem to jako radši neriskoval. Aha, nice. Super, tak díky. Dal jsem to na 0, nevím na kolik, kámo, ten poprvé jsem dal nějakou jamku na 0. Kreativní. Okej, jolo. Kam mě to hodilo? Myslím si, že nás to každého hodilo někam jinam. No, ale kam to hodilo mě? A proč jsem se nezastavil a jedu? Jo, aha, počkej, tak to je vošťouk míň, ale to je dobrý. Ty krás, tak jeď! Tak já vůbec nejsem asi Němce, kde jsem chtěl bejt. To já asi taky ne, no, ale ne. Už je teď jedno. Ne. Počkej, kam mám jít? No tak to ti jebe.
Do prčic. Ok, jo. Aha, jo, aha. Jo, tak ne. Ty kráso, jakou barvu jsi vybral? Do prdele! Kámo, já jsem projel kolem jamky a spadl jsem do nějaký díry, takže jdu někam do hajzlu úplně. Aha, to mě kámo, schodí dolů, tak to je dobrý. Já jsem šel podle mě do bílýho, mám pocit. Já už jsem tady u jamky, já jsem to jenom přestřel, teď já už jsem tam mohl být na 4. Kámo, tak já, dobře. Takže to bude spíš 6. Tady se možná vystroukuju, kámo. Já jsem šel do fakt asi těžký jamky. Yes, 6. Kde seš ty? Já jsem šel do... Kámo, já nevidím ani tu jamku. Ne, ne, ne! Aha, aha, jo, aha. Cože? Tak buď v klidu, vole, teď seš furt přede mnou. Aha, já jsem myslel, kámo, že to byla past. Tak tohle to byla extrémně troll jamka. To nebyla pastca vůbec. Ok, co se děje tady? Jo, jo, už to chápu. Rozumím. Dvakrát měř, jednou řeš. Tam, kamo, tam byla textura. O, neviděl jsem jí? No, tak já jsem do ní narazil. Ty vole, ne! A nenarazil jsi do mě? Nemyslím si. Skvělý. Výborný, teď jsem ještě, vole, za škorpion. A jo? Jo, já jsem teď taky narazil do nějaký textury, WTF? Tak, ale už. Ale už! Kamo. Dobrý. O. Kde jsi? Jo, aha, no. Kamo, já teď... No, teď tam taky narážíš, no. Musíš projet přesně tím místem, kde ta textura není, vole. No, ale teď to bylo rovně, ne? Ne. Ale já ti samozřejmě nebudu říkat, že to bylo. No, no dobrý. Dobrý, dobrý. V kterou si jsem to dal na 8, jo? No, ale počkej. Ale? Pomalu, ale jistě, vole. Pomalu, ale jistě se blížíš, no. Tomáši. Aha, jo, až takhle. Aha. No. Tak teď už bych si měl začít dávat možná trochu pozor. Díky. To byla hezká, Tomáši. Hodláš to dát na 0? Hodláš to dát na víc než jeden? Jo, hodlám to dát na víc než jeden. Kámo, tady by no byl... to je škoda samozřejmě, no. Ne. Jo? Jo! Dobrý. Aha, kam to bylo fejkově udělaný, že ti to stačilo jenom líznout. To je trapný. To je já trapný. Já jsem spadl přímo do toho, já jsem měl dobrou rychlost docela, takže... Jasně. Jasně. Tak teď co z toho se vyplatí, že jo? Ouk. Jak jako co z toho se vyplatí? Tak jsou tady 6 portálů tady je, vole, třeba. Jo, aha. Jo, aha, ty můžeš jít i s... Jo, aha. Jo. Ok, jolo. Jo, takže jsi šel stejnou cestou, Tomáši? WTF? Stůj! Ne. No tak stejnou cestou, to je jako rozbočka, ono se moc nikam jinam dá, jako nedá jít tady, jo? Kamo, proč? Skvělý. Já vůbec... Fakt skvělý. Tady jsou random textury někde, vole, totiž. Dobrý. Kdyby tě to zajímalo. Pojď. Váže se, tady se zastavíš. To jdi do prdele! Ne, kámo, tak tohle jdi do prdele! Stůj. More, stůj. Dobrý. Kde jáma? Jo, a kivadlo. To... Aha! Jo, tak jsem rád, že jsme šli každý jiným portálem a jsme na stejném místě. Kámo, proč ta mapa je tak troll? Tak teď jsem úplně... Co to dělá? Yes! Na kolik? 8. Kamo, já už tam jsem za 11, já se tam nemůžu zabalat trefit. Kamo, jak to, že když jsem dal tohle stejný, tak mě to tam prostě neuznalo předtím. To nevím. Ale jsem rád, že jsem to dohnal. Ne, já nejsem rád. Yes, jetpack, kamo, konečně něco dobrýho. Jo, aha, tak dík. Tak dík, ty vole. Jo, aha! Jo. Dobrý, ne? Taky děkuju. Počkej, tak to mě vůbec neodrazilo. Jo, takhle už to vidím. Já jsem to chtěl dát odrazem o tu stěnu. No, tak to ne asi.
Kde je ta jamka? Haló? Jako já tam jsem, ale kde je ta jamka? Já vůbec nevím, kde jsem, popravdě. Kamo. Let's go. A kde je ta jamka? To by tě zajímalo, viď? To by tě zajímalo, chlapče. Kde je ta jamka? To je informace, kterou já ti... Kamo, jak to, že já ti tady vidím? No já jsem v jamce. Jak to, že já ti nemůžu ti dát tuto informaci, kterou potřebuješ vědět? Kamo, kde je ta jamka? Já se ze mě prděl. Viděl jsi to vlajku? Ne, neviděl. Tam vlála ta černá vlajka v tom. Maria, kámo, tak tohle je tak... Takže já to dám takhle, jako absolutní šéfík a... Ne, dobře. No, šéfík internetu, tak možná. No, dobře, ne, já to respektuju samozřejmě, ale vy jste si to vyklikal. Jo, aha, jejda. No, upsík. Tak tohle bude prdel, ty vole. Okej. Okay. Ty vole, já jsem tam mohl být teď. Kámo, já jsem to mohl dát na dva, jak největší šéf. Aha, tady je textura. Skvělý. Kámo, tam jsou neviditelné textury. Já to nechci hrát, kámo. Já jsem, kámo, nemocnej a díky tomu jsem indisponovaný. Můžu to říct, nebo to nemůžu říct? Můžu. Jo, aha, kámo, já už to vidím. Ty se musíš podívat ve Freecamu. Tam jsou neviditelné textury. Já ty textury vidím. Já jsem tam mohl být, vole, dvakrát už. Třeba třikrát, kámo, jsi to mohl jít třeba na čtyři, vole! Pohodě. Kde seš? Já už jsem to tam třeba čtyřikrát přestřelil nebo podstřelil. Počkej, ale tady, když dáš rovnou takhle plnou, tak tam doskočíš. Ne, kámo, mě to třikrát vyhodilo, čtyřikrát mě to vyhodilo. No. To nevadí, já nikam nespěchám. Vidíš to teď? Je. Yeah. Vidíš ty stěny dvě? Já jsem viděl celou dobu, to jsem bugnutý, no, podle mě. No, ne, když jsi byl zleva, tak... Jo, aha, tady z té strany nevidíš. No, není vidět, no. Takže já jsem třeba třikrát do toho střelil a říkám si, kurva, co je, proč mi to nefunguje. V pohodě, Tomáši. Hlavně se nestresuj prostě. Vůbec se nestresuj. Dostanu 9 přes pár prostě. Jenom 9 přes pár. No, vůbec ale... se nestresuj. A pucle se obrátili, vole. Kamo, pucle z obou dvou stran pasujou stejně. Just saying. Jo? Ne. Kamo. Když obrátíš pucle vzhůru nohama, tak je můžeš skládat vzhůru nohama. Dobrý, ale vole, když máš pucle jedním směrem a obrátíš ji, tak ji nemůžeš skládat už. To jo, můžeš. Obrátil. Ty vole, co mě odrazilo? Já mě ani netrefil, kámo, ta boxovací sračka. Mě odrazil nějaký hrot tady. Dobrý, na tři. Aspoň něco. Mělo to být na dvě. Spravedlnost by pak byla spravedlivá, ale prostě ne každý den je den. Třeba dneska nebyl. Dneska nebyl den, jo? Ne. A jak to teda dneska funguje, když není den? Takhle. Přemýšlím, jestli je lepší jít jako dozadu. Jako ty, když dáš fakt dobrou trefu, tak je to samozřejmě fajn. Co když půjdu sem? Dobrý. No, podle mě jsem udělal největší chybu svého života teď. Hello? How are you? Hello, it's me. To si děláš prdel! Co je finish? Já jsem zase zvatený. Já padám do voidu, ale. Počkej, dá se odsaď vůbec jít? Čum, já tady spadnu do trubky. A pak mě to kopne do voidu. A já už to neovládám. Já jsem zmatený, já nevím, kde je to. Oh, jo! Já jsem včera asi dobil vidír. Kamo, můžu se zeptat, jako, jakým způsobem děláš? Já už to vidím. Já padám do voidu. Já musím teď sem. Takže já jsem šel zase nějakou špatnou cestou, mi chci říct. Ne, počkej. Počkej, já jedu nahoru, řeknu ti. Kde seš? Padám! Počkej, takže teď, když jsem tady... Já musím podle mě jít sem. Ale tam nedostřelím! A já se nemůžu zachytit na té spodní platformě. Počkej, kde seš, vole?
já jsem šel jakoby normálně tam, kde by se mělo jít. Ne, to nemělo tam, kde by se mělo jít. Já ty šel jinam. Já jsem šel za nás a ta trubka mě dovedla na druhý pokus přímo do té planety. Jo, aha, takže já jsem šel složitější cestou. Nice. No. Tak, a teď no. Už bych to mohl dát. A teď se stačí trefit na ten, na to jo! Kolo. Jo, no. Konečně. Do prčic. Nevypadá to pro mě úplně dobře, Tomáši. Yeah. Bohužel, já jsem dneska indisponovaný. Jo, co jsi to stalo? Jo, jasně. Jsi nějak odrazil. Já? Jo. Nevím o tom. Okej, okay, tady zase bude několik cest, hádám. Ty vole, já přemýšlím, co znamená tady to. Protože tady se dá jako v podstatě jít, ale nevím, jestli to je jako jamka. Jo, myslíš ty dva panáčky? No, nebo asi musíš trefit toho brankáře, ne? Já taky nad tím přemýšlím, jako... Ne brankáře, musíš branku. Když trefíš no, tak... brankáře, tak... Tak jasně, no vole, tak chápeme se. Ty vole, tam je... Co stalo? Mm-hmm. Nic, v pohodě. Pokračuj. Tak jo. Pokračoval jsem. Jsi to dal na hole in one? Jo, dal jsi to na hole in one, Tomáši. Ty, já jsem nevěděl, že tam je zrychlovák, já jsem dal fakt velkou bombu. počkej, tady už jsem byl? No, tak to byla jedna z těch jamek, že asi. Tady vedl jeden ten portál, tady jsem byl, podle mě. No jasně. Tohle už mám za sebou, vole. Já nevím teda, jestli jsem se sem měl dostat skrz ten portál, nebo ne. No mohl si asi, jako... No jako asi to tak bylo udělaný, no. Tohle je docela jednoduchá jamka, když nejseš zbrklouň, takzvaně. No právě. Tak, 4. 4 je safe. Za mě v pohodě. No. Ah! OK. Ty se strefil? Nice. Tam byla prostě jamka jako mezi. Dobrý. Aha, takže to šlo jít rovnou. Aha, tak to jsem nevěděl, já jsem šel po každý po asi jiný straně. No, tak dobrý. A jo, basketbalový koš. No, za mě easy. No tak pojď. Do prdele, to bylo málo. Pojď, ukaž se. Kámo, co to má vole za text? Mám pocit, že tě to trošku odrazilo. Ne, to je, kámo, to je nějaký divný hitbox tohleto, protože já jsem šel přímo do té mezery. Ale nech toho. To ne, kámo. To seriózně ne, to. Kámo, já jsem to úplně čekal, že prostě to nejjednodušší bude vlastně... To se nestalo, ty vole. To nejtěžší. No, nemyslím si, že to bude jedno. No. No, možná bude. Bude tr, jo, a ty vole. Jeden ze tří portálů. Okay. Kamo, to padání mě ubíjí, ty vole. To padání je dlouhý. Yes. Jeď. Nice. OK, ty jsi šel jinou cestou? Jo, nevím, kudy jsi šel ty přesně. Na kolik to máš? Já jsem šel na 3. Já jsem šel dolů. Já jsem šel přímo z toho, jsem šel pod nás a tam jsem se trefil do jamky jenom. Já nevím, kudy jsi šel ty. Ty přijdeš k tomu samému. Víš, že se tam dalo se skočit ze zhora normálně. jo, ale to jsem nechtěl. Chtěl jsi to udělat složitější. Já si to chtěl udělat složitější. Do prdele, kámo, to padání, jakože tam je dobrá, ale to padání je prostě otravný. A to podle mě, to není součástí té experience. Jestli jako... Proč se chová jak na ledě? Chová se to divně, vy? Tak to seš v hajzlu, Máš tam erko, máš tam nějaký erko? Jo, mám tam erko, od začátku jsem to dal. No tak to, kámo, to se ti vyplatí, vrať se normálně na začátek, seriózně. Nevyplatí, teď už jsem tam. Kámo, teď kdyby ses vrátil na začátek, tak jsi to dal třeba na 2 šťouchy. A vůbec si tohle to nemusel absolvovat. No to jo, ale to by mi dalo extra šťouch. No, a teď to jsou stejně 3, ne? No, jako jo, ale nebylo by to s jistotou. Jako, tohle z toho mi nedělá úplně radost, teď už není úplně moc možností, jak bych... No počkej, já se můžu vystroukovat, vůbec jako tady... Buď v klidu, jako. Aha, jo. A jasně? Jo. A taky ses netrefil? Trefil. Počkej, tebe to jako vystřelilo? No jasně, já jsem se trefil. Do prděle, tady jsou zase textury úplně hloupý.
To ne! Kámo, co to je za hitboxy? Co mají ty textury za hitboxy, vole? To je zlý. To je fakt zlý. A hlavně jak tam čekáš ještě, prostě než dopadneš. Kámo, já jsem teď jsem dal 5 šťouchů, jenom abych se dostal někam, kde jsem mohl být na jeden šťouch, protože ty věci mají úplně retardovaný hitbox. Pojďme si zabubnovat spolu. Kámo, vrátíme se k tomu, že jsme měli udělat desku z našeho bouchání do stolu, vole. No ale proč jsme to ještě neudělali? To nevím. Ty jsi přede mnou, vole. No jsem. Protože vím, kudy běží zajíc. Já předpokládám, že jedem někam úplně do hajzlu, vole. Ne. Dobrý, na 7. Jsem tam. Je to v klidu. Je to v pohodě. Stůj. Tady to bylo takový zákeřný. Ajajaj. Ale to už mi stejně nepomůže, no, bohužel. Ty vole! Jo, to nede! Jo, pomůže. Trošku. To nede! Jo, pomůže. Ty kráso. To si děláš prdel! Ty kráso, kámo. Ty kráso. To není real. Tomáši, co se děje? Tomáši? Tomáši. Co ti říkal, že se můžu vystroukovat, kámo? Tomáši, co se stalo? To prdele. Kámo, co se stalo? Já jsem se tam nemohl trefit, kámo. Prostě to nešlo. Nad moje síly. Aha, tady jsem už byl. Tak tohle byla ta moje jamka. No tak to já jsem viděl, kudy jsi šel, takže já vím kudy. Ne, do prdele mě kláda odrazila, vole. To už mám stejně smůlu. Tak jo, no, tak na 2. Tak na 2 a já na 3, no. Na 2? No, tak 3, no. Tady záleží jako na dělení, kam tě mixer jako hodí. Jo, hodil tě správně. Tak na 4, no. To je dobrý. Vole. Tak jo, loučí se s vámi stínový ministr i mistr golfu. Díky moc. A se zacpaným nosem zase někdy příště. Čau. We'll be right back.